Dareci, moje jméno je Book a já vás vítám u dalšího tutoriálu pro Word Edit pro Warcraft 3. A někdo z vás mi psal, ať udělám tutoriál na kamery, že neví, jak se přepílejí kamery v animaci a podobně. Takže je to strašně jednoduchý tutoriál, že to bude narychlo, já k tomu možná ještě něco přidám. Takže úplně základ všeho je paleta kamery a vytvořit si kameru. Takže vytvoříme si kameru a můžeme pravým editovat vlastnosti. Tak tady si můžeme hlavně přejmenovat a nastavit si vlastně celý nastavení. Nejlepší, když si dáte náhled na hodnoty v hlavním okně, takže když se zaškrtnete, tak teď vlastně co uděláte tady, tak to se vám zobrazí i na kameře, jako pohledem. Takže rotace vidíte, že už takhle otáčí i obraz, když potvrdíte, vrátí se vám to zpátky a kamera však je natočená. Zatímco byste dali vlastně, kdybyste to nezaškrtávali a dávali rotaci, tak vlastně nevidíte, kde ta kamera je a jakým úhlem svěřuje, takže takhle to jde pěkně. Pozor, když klikáte na tu kameru všelijak, tak si může stát, že dáte náhled. Jo, tadyhle, když kliknete takhle dvakrát tady tlačítkem na ty kamery, tak vám to hodí náhled kamery, jaký je teď, ale už vám ten pohled taky zůstane a vy si musíte zpravovat. To jsem taky v jednom tutoriálu ukazoval, mám dojem. Tak, vytvoříme si druhou kameru, která bude směřovat také defaultně. A nakonec třetí kameru, kterou já nevím, dáme třeba sem. Tak, dáme si spínače, kamery, událost, třeba pozadí mapy, činnost, dáme kamera. A teď si vyberete hnedka tady to první, apply camera object, time. A dáte tady použít, tady ještě můžete dát použít bez otáčení, a dáme použít. Zvolíme si kameru 1. Pro hráče červeného 1, to jsme vlastně my. A tadyhle, to je důležitý část, jakoby za kolik vteřin. Když začínáte nějakou animačku, tak nejlepší je si dát 0 vteřin, protože pokud tam máte 0 vteřin, tak ta kamera se aktivuje okamžitě. Tak, a teď vlastně máte pohled z té první kamery. No, ale pokud chcete udělat nějaký přesun kamery, třeba přes nějaký to bitevní pole nebo něco, tak vlastně uděláte to sami, dáte zase kamera, apply camera object, zvolíte si naší kameru 2 třeba, kamera 2, ale už nedáte za 0 vteřin, že to by zase skočilo, ale pokud chcete udělat takový plynulý přechod mezi těma kamerama, tak do té další kamery vždycky nastavíte za několik vteřin, když dáme třeba 5 vteřin, tak vlastně to bude vypadat tak, že hnedka po začátku mapy se použije kamera 1, a okamžitě z toho pohledu se začne přesouvat po dobu těch 5 vteřin až na místo vlastně té druhé kamery. No a potom můžete dát třeba nějakou animačku, nějaký kecání. A potom zase můžete dát kamera. A už záleží na vás, buď to uděláte skokem, že prostě budete mít záběr na nějaký hrdiny. A potom budete chtít přeskočit někam jinam, tak dáte zase 0 vteřin. A vlastně ta kamera tam okamžitě přeskočí a nebude to přesouvat se. Takže tak to je jednoduchý a ty vlastně to zmenšil. A vlastně ještě co tady bylo, aby to nebylo krátký na 3 minuty. Tak já se přiznám, já v té záležitosti kamera jsem použil fakt jenom dvě věci. Jenom tady ten apply camera object, tady ty v podstatě jsem ani neskoumal, k čemu to je. Ale podle toho, co koukám, tak tady ještě otáčení kamery přímo ve hře a podobně, ale fakt jsem to nikdy nepoužíval, ale to druhý, co je taky docela dost dobrý, co jsem i použil já, je ší kamera. Určitě, jestli jste hráli kampaň, myslím, že to byl Frozen Throne, ale možná i Ring of Chaos, že ve Frozen Throne to bylo určitě, že vlastně za Majev jste byli v takový tý jeskyni, jste byli za Illidanem, proto Sargeraso oko. A vlastně se začala bořit ta jeskyně, tak vám to klepalo kamerou vlastně jako při zemětřesení. A určitě to bylo i na víc místech, nevím kde všude. Rozhodně tohle je dobrý příklad té jeskyni, tam to je snad nejvíc poznat asi. A takže tohle jsem taky použil párkrát a je to fakt dobrý efekt. Dá to vlastně shady kamera pro hráč červního 1, to je asi hráč. A tadyhle je síla. Zde je defaultně síla 3. Musíte si pohrát, dejte si
Hnedka po začátku mapy by vám to vlastně nějak hrkalo, tu kameru, jako při zemětřesení, a vyzkoušeli si různý čísla, abyste věděli, kolik, jaký je ten efekt ideální, protože pokud dáte málo, tak to je jaký divný, pokud to dáte se hodně, to je jaký divný, musíte najít ideální číslo a potom to vypadá fakt jako zemětřesení, to je fakt pěkný. Jinak já jsem si vzpomněl, ještě tady koukám, tady můžete vidět, že v popisku je napsáno, že to konstantně hrká kamerou, nebo nevím, jak to říct, prostě třese to kamerou, dokud vlastně není resetovaná kamera, takže buď kamera, reset game kamera, takže to máme, nevím kde. Někde je prostě reset. Tady, reset game kamera. A to jsem vlastně taky použil. Ty mám to tady konec je víc, co jsem použil. Takže to je taky dobrý. Tak moment, tak ještě se vrátíme k tomu shake kamera. A nebo tady stop swing shaking. Takže pokud chcete zastavit to zemětřesení nebo třesení kamery, tak je dobrý dávat tady ten stop swing shaking kamera. A okamžitě to přestane. Nebo plynule by to mělo přestat. Ale ještě co jsem tady podle toho vyčet, tak šlo by i reset game kamera, tadyhle, to jsem taky použil. A je dost často, tohle výrazně doporučuji, já myslím, že to je pod jinou záložkou, ano, to je zrovna tady. A tohle to je dobrý, když dáte úplně na konec animačky, vlastně na konci máte zeslabení, jakoby fade filter, vlastně dáte fade out a potom dáte fade in, tak mezi to vložit, tady ten reset game kamera, a vlastně to udělá to, že třeba tadyhle, jak máme tu kameru dvě, tak kdybyste také měli pohled, jenom takovýhle pohled samotný, na nějakou jednotku, skončila by animace, tak viděl jsem to už u několika lidech a to je strašlivá chyba, že vlastně nedali kameru do původní polohy. Pokud takhle koukáte na tu jednotku v animačce a skončí animace, tak vám také ta kamera zůstane. A potom se celý ovládání úplně totálně rozhodí. A pokud jedete třeba šipkama na klávesnici, tak to dělá úplný bordel a máte úplně hnusný pohledy. Takže to je příšerný. A pokud byste to udělali někam do kampaně, vlastně nechali tam takovou nějakou kameru, tak vás za to lidi vyhejtují jako prase, či to je fakt hnus. Řešení je, buď dáte Apply Camera Object Timer a vytvoříte si kameru, která je rovně přímo k defaultně nastavená, ale to nedoporučuji, to je složitý. Ale dejte Reset Game Camera a dejte za 0 vteřin. To vlastně jako můžete dát i za několik vteřin, jakože z té kamery nějaký posunutý se to obrátí do té normální, kde to má být. Ale to už je na vás, jak si to uděláte. Ale fakt doporučuji nakonec animačky dát tohleto, protože to vám resetuje do původní polohy kameru. A máte všechno normálně v pohodě i po animačce, takže rozhodně to tam dejte do vašich animaček. Tak já na to koukám, on jsem tuto report tak na 8 minut, což je krásný čas a už tady asi nemám, co bych tomu řekl. No tadyhle, lock kamera, target to unit, to by mělo locknout kameru na určitou jednotku, že by kamera měla jet nad jednotkou, kamkoliv se hne, tak by měla pozorovat tu jednotku prostě no. Tak, to bylo asi všechno. Já doufám, že se vám tenhle tutoriál líbil. Pište další komentáře, co byste chtěli do dalších tutoriálů, protože jsem rozhodně rád za to. A to je asi vše. Takže nezapomeňte naši webové stránky Facebook nebo Twitter. A já se na vás budu těšit u dalších tutoriálů nebo u nějakého let's playe, takže zdar.